Léto je na Podluží obdobím hodů. Prakticky každý víkend některá z podlužáckých obcí slaví svůj největší svátek. Na sklonku prázdnin v 1. září v neděli dorazila hodová štafeta do Týnce. Hody byly letos v Týnci premiérové nejen pro některé ze stárků, ale i pro starostku, což je samozřejmě při této slavnosti důležitá role. Proto jí předcházely přípravy. Chystali jsme se pilně, pečlivě, a aby bylo všechno jako nachystané. Hlavně jsme si říkali, aby vyšlo počasí, nejenom jakoby hlavně chase a všechno, aby když to připravovali, mají s tím velkou práci, takže hlavně počasí je dobré a všechno se přichystá a potom hody už můžou klidně začít a hodovat se až do rána. Než ale hody začnou, musí přijít povolení. Chasa si pro něj přišla až ke starostce domů. Ta vojanská hlůza. Veselo! Někde se chodí třeba na obecní úřad, někde jakoby ke starostovi, ke starostce domů, takže jsme tady je zvykem teda, že se přijde domů, vlastně stárci přijdou požádat starostku nebo starostu o povolení těch hodů a pak se může začít. Tak hody budu! Jsou místa na Slovácku, kde se povolování hodů odehrává veřejně i s mikrofony, někde bez mikrofonů, ale před očima všech. V Týnci se vše odehrávalo v zádveří, bez účasti veřejnosti. A co se za dveřmi děje? Přijdou mě vlastně pozvat na ty hody a jestli jim je povolím, takže samozřejmě jsem hody povolila a moc děkuju za to pozvání. V domě první ženy obce čekalo na krajované bohaté pohoštění. Bylo potřeba, protože se zdrželi a všem přihlížejícím zaspívali a také si zatancovali. Připravit hody vyžaduje spoustu úsilí. Leží hlavně na bedrech stárků. Tak my jako stárky tak hlavně zařizujeme lidi na kasu, ať máme předzelené, pak zařizujeme muziku, teda večeři pro muzikanty, zařizujeme sola, mašličky děláme. Tak musí se domluvit Mája, proto už jezdíváme asi 2 týdny dřív, teď možná i 3, jako někdy ve středu po prušanských hodech. Pak musíme ostrouhat, splatovat, dělat trapanty a v pátek ji stavíme. Potom musíme postavit budu. Jsme jedna z posledních chas, která ještě používá dřevěné hůlky. Děláme to vlastně my a hrušecká chasa. Pokud už se jezdí jenom pro zelené, a už se děláme velké detaily, postavit pódium, nachystat lavky a podobně. Tak když to děláte jenom vy a hrušečtí tu budku, nebo to, co to je zač? Tak to je z dřevěných hůlek. To v podstatě buď to jsou staré majky nebo čerstvě nebo staré nařezané stromy. A dřív to bývalo tady v okolí, jakže i v Prušánkách, v Moravské, ale všechny tady tyto chasy v poslední době přechází na železnou konstrukci. Stárků bylo letos v Týnci 5, 3 mládenci a 2 děvčata. Menší problém se objevil při vybírání u chlapců, kde byl nedostatek těch zkušených. My to s holkama děláme tak, že se vždycky na papírek napíšou 2 jména a kterých je nejvíc, tak jsou zvolené stárky. Takže to nejde odmítnout. No, bohužel úplně ne. Chtělo se vám do toho? Ale tak jo, já jsem řekla, zkusíme a uvidíme. No. Stárkuju podruhé. Poprvé jsem vlastně stárkoval s mojím spolužákem z základky. Ten je taky tady, ale letos prostě už nebyli starší kluci, kteří by to mohli vzít, takže jsme se domluvili tak, že budou 2 mladší, že jim budu pamáhat, aby věděli co a jak a aby do příště byli schopni ty hody už nachystat sami. A jaké to je, to na bedrech jako hlavní? Tak je to velká zodpovědnost, ale dá se to zvládnout. Hodovému průvodu v neděli povětšinou svítilo sluníčko a tak přišlo vhodné jen občerstvování, ale také zakončení průvodu, které se odehrálo pod zeleným. V příjemném stínu chasa znovu zaspívala a zatancovala.
Paní starostka ještě jednou oficiálně hody povolila a zahájila a pak už následovala hodová zábava až do rána. I když se hody opakují každý rok, rozhodně se z nich nestává rutina. To platí nejen pro Podluží, ale pro celé Slovácko, ať už jde o města, velké obce nebo menší vesnice, jako je Týnec. Není to běžný svátek, je to velká událost pro obec, jako v každé jiné obci, vlastně je to největší událost.